Není žádný záznam. Když jsem ho po Petrovi chtěl, tak jenom odseknul, že už na to Slovensko bylo. Jenomže do včerejška nebo ve spise žádná oficiální žádost. Tak jsem na to prezidium musel napsat. Zpráva ze Slovenska. Už od rána ještě na sekretu. Který by se nečekal už toho, ještě někdo něco přinese a aspoň občas smeknul svůj řadek a vyvinul iniciativu tam, kde je potřeba. Jak nejlepší vykomunikovat tu věc telefonem přes znám, než si dopisovat přes starý vysoušilce na prezidiu. Právě díky Petrovým kontaktům. Takže zbývají tyhle dvě. Obě psaní na firmu, nezastížený ani v sídle firmy, ani v místě vedliště mají. Který Vláďa, to je ten rozloskatel. Future Group, služby bezpečnostního charakteru, sledování, přeprava peněz, speciální střelecký výcvik. No, Martin s Petrem si to vzali, že to auto najdou a na fotěji. No, já mám Motorola. Nemáš. Nevidou všechny Mercedesy z Prahy a středočeského kraje, budeš pokračovat dál. Ústecký kraj, Plzeňský kraj a tak dále. Přesně tak.